sebou. První zápas bude exibice boxu. Dva zápasy, jeden zápas vyhrál, jeden remizoval, takže neporažený. No ale musíme zmínit, že Václav Zadák za sebou má desítky amatérských duelů, velmi zkušený boxer a velký tvrdák, trénuje ho Filip Miňovský. A jak už víme, ten dokáže boxery výborně připravit, jak několikrát potvrdil, když připravoval Luboše Šiku, Láďu Kutila. Pro Láďu škoda, dneska mu prohrál kluk 2-1 před zápase, ale bojoval, je vidět, že jablko nepadá daleko od stromu. Tam to prostě musí být trvěný, aby prostě je. No a do ringu už je pozván Milan Kratochvíla. Nevěnuje se jenom klasickému boxu, ale K1 i MMA. Je to mistr světa v K1. Organizace VKN a mistr Slovenska také v K1, jinak leta se věnovali zápasu. No a měli jsme vidět, možnost vidět i na oktagonu. Tak dneska je to takový trend, to, co si právě říkal, že tady byl předtím Patrik, tak i oba dva kluci od Ládíka, tak jako opravdu většina dneska těch fighterů, tak se věnují prostě všemu, jak klasickému boxu, tak zkoušejí zápasy, znovu znamená, ať už tady boxu, tomu samozřejmě doplňují zem, protože ať chceme nebo nechceme, ty jakožto boxer, jakožto thai boxer, tak prostě dneska MMA je taková ta meta, kam prostě chtějí všichni ty kluci, chtějí mít možnost si tím vydělávat peníze, být slavný a nemůžeme se tomu nikdo divit prostě. Dneska to taky to zlatý vejce je prostě MMA. Tak ona dole zlá, ona je potřeba prostě chytnout každý zápas teďka za pače si a zkusit si prostě udržovat v tom zápasovém tempu. Let, 185 cm, tady bude mít 12 cm navrch. Na trávě Václavem Zadákem a jak už jsem říkal, SK Praha 10 nebo SK 10, trenér Filip Miňovský, mistr České republiky ve váze do 69 kg, to se ale psal rok 2018, jestli se nepletu, jak to bylo v Děčíně. Začínal s hokejem a potom dělal vodní polo za Slavy. Člen širšího reprezentačního kádru České republiky v boxu. Startoval i v extralize. Ještě kolegu boxu na Třeboň a vítěz několika mezinárodních turnajů, takže velké zkušenosti. Byl to boxera 39 utkání, 29 vítězných. Tak vzal ty sporty opravdu hodně se široka, to jsem tady vyberval, tak ještě si k tomu přidal. Ale jo, prostě, jestliže má v sobě sportovní ducha, ať už z rodiny k tomu nějaký vedení, nebo někdo prostě z okolí se vrnul těmhle sportům, a jestli je to sporták, jakože podle toho, co jsi říkal, tak je jasný, že jo, tak se mohl klidně dostat i k hodinu bolu, jo, proč ne. Konec konců tam to plavání ještě k tomu tam má zedničem, vím, že když jsou ty záběry, že jo, spod hladiny, tak vidíš, že to opravdu není žádná legrace, že ten sport je hodně tvrdý, takže proč ne to, proč to nespojit opravdu s úplnýma sportama. V modrém rohu je u boxera Milana Kratochvíla Michal Vičan, na druhé straně v rohu červeném u Václava Zadáka Filip Miňovský. Ringový rozhodčí Bouz Riksu si oba dva borce volá do středu ringu, ale ještě teď představuje Michal Prapša Václava Zadáka. Václav Zadák, jsem říkal, velmi kvalitní boxer, velmi velký tvrdák. Trochu bych typoval, jo, možná tím, že ho snám. Milana Kratochvíla jsem viděl právě v tom jednom profi zápase, dokázal zvítězit. Je tam výšková převaha, ale
to nemusí být rozhodující. Všechno je připraveno, prvé kolo. Tak pojďme na to. Zatím oba dva v tom klasickém gardu. Proti vyššímu boxerovi se Václav Zadák snaží trochu ještě snížit. Budeme se hodně pracovat trupem, chodit po ty dlouhé ruce, se chodit hodně rychle k tělu. Tam jsou důležité nohy, aby dokázal dobře zakročit. No ale na druhé straně boxer ze Slovenska Milan Kratochvíla bude boxovat na distanc, na dlouhé ruce. No mě malinko překvapilo, když hned tak se kluci proti sobě postavili, takže právě Milan trošku přijal tu hru, že se i on sám, jak víte, jak se takže snížil, místo toho, aby využíval těch dvěletých zvuků a těch vzdáleností a šel opravdu z těch rovných, taky teď se klidně pustil s Vencou jakže nakrátko, což úplně nevypadalo, že by pro něj bylo to pravý. Určitě ne, ještě k tomu Zazák je fighter, takže u něj prostě zásahy na krátkou zánost, háky, hledáky, teď přišlo zleva, zprava, velmi tvrdě. A viděli jsme, že si dovolil i vyměnit gard teď, ale hodně inkasoval, to byl tvrdý levý hák, který dával Kratochvíla. No a na zem se dostal Václav Zadák pod tlak. On je ten, který by právě měl dostat na provazy nebo do rohu svého soupeře. To se mu ale nedařilo. No tak taktika byla z začátku jasná, nebo docela jasně čitelná, víc, akorát přesně po tom úderu, jestli tam došlo k nějakému lehkému třesu, protože ten úder opravdu tvrdý byl. No byla to pěkná pomylení. Tak byla, rozhodně. No, tak je potřeba se z toho trošku vypsat, zase vrátit ty svý původní taktice, no, ale zjistil jsem si, že přesně, jo, už se tady máme zase. Nebojí se toho kluci. Já jsem zadák vracel zpátky, ale znovu tam byly ty nebezpečné údery. Milana Kratochvíla. No, teď už je jasný, proč nechce jít jenom na ty rovný, jenom na dálku, protože v těch krátkých předstřelkách na blízko je vidět, že se v tom cítí, že ve svý kůži. A zasahuje, a zase. Ta levá už tam přišla takhle po třetí. Jak jsem říkal, Václav Zadák měl dlouho zdravotní problémy. Je všechno v pořádku. Filip říkal, že už by měl být zdravotně v pořádku, ale nevíme, v jaké je formě, protože vrátit se do toho zápasového tempa je vždycky těžké. No a vidíme, že Václav Zadák nemůže došáhnout. To je určitě dobrá taktika, kterou zvolil Milan Kratochvíla. No, Vence je malinko tuší na nohách, s úderem šel dopředu, ale neposunul se těma nohama, teď už to bylo trochu lepší. No, tak aspoň na závěr prvního kola. A nějaký úder na trefu, jo. Trochu mi tam chybí ten ohrad, ta vzdálenost, aby si dokázal soupeře dokročit. Je vždycky po té delší pauze je vidět, že prostě boxer není tak schopný prostě zasáhnout. Teď jsme na to podívat, to byl ten začátek, dobré pravé háky tam rozdával. Zveřené z Filipa Miňovského, ale teď přišla ta nejlepší kombinace od Milana Kratochvíla. No, dobře si přikračuje tou levou, takže se nejdřív posunuje těma nohama, z toho jde dobře vytočená ta levá, to je opravdu dobře trefovaný a tvrdý úder. Červené rohu u Václava Zadáka, SK desítka, vidíme nejenom Filipa Miňovského, ale i Toliu, Anu Jana, no a Martina Padlagyho. Ten tady startoval několikrát, dokonce i v těch hlavních fajtech. Kvalita mezi Michalem Buškem a... No, sestava v červeném rohu jak řemen. Je tam slušná základna. Henry Volný, druhé kolo, round number two. Tak vidíme, jestli jde k nějaký změně taktiky u kluků, nebo jestli pojedeme v podobném duchu i ve druhém kole. Zatím je to tak... Čtusy a oťukávačka, uvidíme, že se nám to zase rozjede, ale je asi jasný, že určitě jo. Taktická bitva, bylo vidět, že Milan Kratochvíla zastavil útočícího Zadáka, teď se to ale Vaškovi povedlo a musí být v klidu, musí se dostat do té pohody, znova zabudoval.
To je akce, kterou musí dělat. Podle mě Milan Kratochvíla je silnější a nesedí mu právě ten vzájemný střet. Musí ho prostě překvapit a zautočit tak, aby nedostal. Protože jsme v prvém kole viděli, že tam těch tvrdých úderů od slovenského boxera padlo hodně. Jo. Dobrá přední ruka, dlouhé ruce. Dělají zatím Václavu Zarákovi velký problém. Dlouhé ruce soupeře, který se snaží na distanc udržet toho klasického fightera. Přesně tak, jak bylo slyšet z rohu Václava Zaráka, hýbej se, musí prostě pracovat trupem, aby se dokázal vyhnout těm nepříjemným dlouhým direktům. No je zvláštní, že ten, kdo zkracuje tu vzdálenost, teďka taky je spíš Milan Kratochvíla. Tak jak jsme čekali nebo čekali z začátku, tak by nám to spíš sedělo venci, protože je nižší, ruce je trošku kratší, takže on by měl být ten, který by se potřeboval dostat na tu kratší, na tu střední a kratší vzdálenost, ale zatím se mu to moc nedaří. Dobrá série! To, co říkal Marek, no, můžete trénovat, ale prostě ten zápas je potom trošku něco jiného. No, zkušenosti jasně, ale když toho člověk trošku vypadne, tak trvá pár zápasů, než se zase do té pohody, do té zápasové, než se zase vrátí. No, tak uvidíme, jestli to povede. Zase je vidět, že Václav Zarák tady má velkou podporu. Ale bude to muset ještě potvrdit v závěru druhého kola. Dobrá práce očí. Vidíme, že občas jde i do obráceného gardu Václav Zadák. Ale Milan Kratochvíla podle mě to prvé kolo vyhrál. To byl hodně tvrdý. A znovu to nepřejeme úry. Na to se musí dávat Vašek pozor, protože prostě bez obrany to nejde. Tohle ale jsou body v posledních vteřinách a ty se počítej dvakrát. No a potlesk. Takže dámy a pánové, Jakuba začínají. Bylo povinností poděkovat partnerům, hlavním partnerem je firma Rojox. Dalšími hlavními partnery jsou FB Reality, 5Semen, GKR, Goldfingers Praha. Mezi partnery patří Autopad, Fight Store, Boxer Star, Magic Planet Go, LT, než se můžeme ohlednout tu pakovačku druhého kola. Tistelo, Regaubau, Merchandising, 39 Monte Carlo, Kirby, Stunt Team Filmka, Dortem proti rakovině, Playball, Čnej Mafia, Kirisi Centrum, Fyzioterapie, Leone, Promin, Joshi Sušo, Bistro, České srdce, Český mozek, Saida Šrot, LBO. Na to podívat, některé údery vycházely a to je Zarákovi, myslím, že jí dával víc, ale na tvrdost prostě je. Kratochvíla je lepší. Sekundanti už byli vysláni z ringu, no a nás čeká druhá polovina. No, teď se trošku začne projevovat kondice, samozřejmě taky kluci jsou. Určitě více trupem by měl pracovat Václav Zarák proti takto vysokému soupeři. Dobré povolení Milana Kratochvíla i dobrý sajste, protože on po tom povolení šel krásně do té své pravé strany a dostal se do středu ringu a rázem drží tu územní převahu. Velmi dobrá poziční práce. No, jsme viděli pozvánku na další oktagon. To, co jsem zmiňoval, když se vrátím zpátky do ringu, připadá mi Milan, že i přesto, že je vyšší a ty bice jsou většinou vysoký, tak se nám ty nohy trošku hůř skládají, ale řekl bych, že pohybově, že to je přesně ten rozdíl zatím, který mezi oběma je, a to je ten pohyb na těch nohách. Kde Milan líp si přeskakuje, líp odskakuje, teďka se hodně inkasuje, když řekl bych, že docela s dobrou obranou, ale ty nohy zatím bych řekl, že dělají rozdíl. Je důležitý, aby Vašek sbíral body a tohle třeba byl dobrý taktický manévr při útoku.
dokázal dvakrát, třikrát dobře zakontrolovat. No, ale tohle jsou nepříjemné švy, který tam posílá Milan Kratochvíla. A ten nepříjemný hozený přední hák, to je velká tvrdost slovenského boxera. A je vidět, že to je věc, na kterou spoléhá, protože to je téměř každá kombinace, kdy tím levým hákem ji zavře, nebo ještě za to něco přidá. Je to věc, na kterou je hold z tréninku nebo i z zápasu zvyklý, že mu funguje. Teď si se zainkasoval tu přední. No ale zbytečně zadá pod tlakem. Je to tak, ten zápas prostě mu chyběl, ta zápasová frekvence prostě tam není a to může hrát i s psychikou, ale jak nefunguje psychika, odchází její kondice, je to prostě sladěný, vypadnutý chránič. Přesně tak, přijde pár úderů, ať už na tu dálku nebo v těch krátkých, kde si člověk je normálně jistý, ale netrefí něco, což se právě Vencovi párkrát stalo. A tím může i ta psychika dostat prostě do sebe, člověk dostane lehkou nejistotu, pak jenom si uvědomí, že se trošku vdechá, to se potom bohužel všechno takhle utálí, no ale... Ale byla ale dobrá kombinace, na kterou se připravil v té pauze, kdy mu vypadl chránič, než mu trenér kázal opláchnout. Teď tam byla dobrá kombinace, která určitě v závěru třetího kola zabudovala. Kluci se rozjeli a ringový rozhodčí je upozorňoval na to, že musí poslouchat, že musí reagovat na jeho pokyny. No a podle mě, kdo dokáže vyhrát závěrečné čtvrté kolo, může být i vítězem tohoto duelu. Vidíte tu výměnu, který byl Milan poměrně pasivní, zůstal stát, tak tam je nainkasoval. Tohle zase Václav poměrně natrefoval dobře. Tak jak říká Mára, je to vyrovnaný zápas, já bych to možná zatím viděl do jednoho rohu, ale o toho tady máme rozhodčí, to můžou být jenom moje dojmy, já jsem o toho ne, abych rozhodoval, abych to tady komentoval. A hlavně jsme nestraní. Tak, přesně, naprosto. Nebo se aspoň snažíme vejít. Jdeme na to. Závěrečné kolo je připraveno. Sekundanti byli odesláni z ringu. Jdeme na to, čtvrté kolo. Určitě Václav Zadák bude potřebovat podporu diváků. A potřebuje body prostě. Na tvrdost to nepůjde. Pozičně výborně, Milan Kratochvíla dostal si ho hned na začátku čtvrtého kola do rohu. Krásně zakračuje, zavírá na těch nohách, fakt takže dobrý. No a při boxerské premiéře teda žádné odezávátko nedali do ringu pro Václava Zadáka. To není ten lehký zápas na rozboxování. To rozhodně ne. Musíme určitě vyzvihnout tu připravenost Milana Kratochvíla. Jako po taktické stránce, teď ale dobrá pravá, kterou dával Vašek. No teď se přesně stalo to, že Vašek zautočil a Milan místo toho, aby se povolil na těch nohách, tak zůstal jakože přikovaný, což samozřejmě zase v tomhle posledním kole už do toho mluví i ta Fíza, že prostě se mu odskočit prostě na ty nohy v tu chvíli, jakože neměl nastartováno. Tak vidíme, jestli to trošku zlepší, protože teď bych řekl zatím, že tohleto kolo natrefuje a jakože líp na tom je rozhodně Venca. No a to je výpady prostě, udělat jeden výpad, podržet, prostě zabodovat a jít to takticky, protože na sílu a na Fízu to nepůjde. No znova klidně pryč, ano. Výborná práce. No a pryč je přesně ono, udělat si ten kruček do strany, side step, posunout se do středu ringu. Výborně, no. No ale ještě je polovina čtvrtého závěrečného kola před námi. A
musím říct, že jsem čekal, že si to Milan pohlídá, a že bude lehkej na nohách, že to bude spíš na ty rovný zdálky, ale pouští se stejně do přetřelky a v tomhle tom kole teda z těch přetřelek jako vítěz určitě nevychází. Málo si připravuje své útoky a tam je krásný prostor, dobrý zásah, hned vypadnout ještě chránič, ale bylo to po úderu. Nebylo to nic úmyslného. A tohle je určitě dobrý čas pro Václava Zadáka, aby se skoncentroval tak, jako při jeho vypadnutém chrániči. Jsme tak, viděli super závěr. Jsme viděli zase tady Filipa, jak je jasně prostě nekompromisně, že jde dopředu. Úplně přesně, krásná zadní na bradu a vypadá to, že kratochvíle je v problémech. Jenom to nepocenit, protože, jak se říká, hraněný kůň nejvíc kope. No a jdeme do závěru, ta poslední půl minutka je tady. Teďka pokud to dokáže takhle zvládnout, výborně. Václav Zadák. Zase chrání Vinko a zase po úderu, ale pod tvrdým levým. Opět je to dobré přerušení pro Václava Zadáka, který si může vydechnout, připravit si tu svoji kombinaci, která se mu vždycky po tom přerušení daří. No to je timeout, poslední vteřiny, výborná přední ruka, krásně si počkal Václav Zadák. No a dobrá kombinace a vidíme, že v závěru to Václava Zadáka baví. Zase. Mám dojem, že chráníš, a jo. No i když je to po úderu, je to po třetí. Bylo to v poslední vteřině. Myslím, že by na poslední bylo hodně kruté, ale myslím, že by to tam mělo být. Václav Zadák se probral v tom závěrečném kole, podle mě ho vyhrál, měl tam lepší údery. To poslední kolo bych řekl úplně jasně, jo. A mě překvapil, protože tak, jak to vypadalo, tak jsem si myslel, že on spíš bude ten, komu bude ta píza trošku docházet, ale to čtvrtý kolo bylo z jeho strany výborný. Pojďme se podívat na záběry. Tady neinkasoval, dobrá zadní ruka v háku a krásně si dokázal povolit. A tohle byl ten zadní dvakrát po sobě. Tej cross přes ruku přesně na bradu, dvakrát to tam sedlo. Vaškovi. Ta levá. A teď to zase ten chránič. No ale špatně si připravit chránič na takto důležitý zápas je prostě velká chyba. První zápas slušné utkání teda velmi v dobrém tempu. No tak musím říct, že i já jsem zvědavý na výsledek. Tak jak to mám já, tak vždycky to přeju tomu, kdo víc chce, kdo to víc jakože ždímne, což z mého pohledu byl jasně Václav Zadák, no tak uvidíme, jak to viděli rozhodčí za celý 4 kola. Hej, dámy a pánové, a v tomto, ač to byla exibice, je vítězí na body, borec, brou, červená! První zápas pro Sejm Ringu a vítěží Václav Zadák, blahopřejmě, neměl to vůbec jednoduché. Super fight pro oba dva, musíme ale vyzvednout i jeho soupeře Milan Kratochvíla za boxu a skvělý duel. A jeho první porážka. No, jako zahajovací zápas výborný. Kluci absolutně zešetřili. Rozhodně si nepřišli zahrát karty, ale opravdu přijde do pořádný bitvy a podle mě povedená. Good work. A něco na pouzbuzení vyvěnuje firma Kraken. No, určitě spokojený Filipiňovský, který je s ním od začátku. A mne vidím Martina Padlagiho i Tulia Honanian. Vítězná sestava. Takový hodně cenný vítězství. Jo. Na začátku to opravdu moc nevypadalo. Chvilku Vaškovi trvalo, než se s tím tak jakože popasoval a než se začal opravdu prosazovat to svoje. A zlomil to vlastně až v těch posledních dvou kolech. A to je vždycky to, kdy ukáže ten fighter, že prostě má srdce, má tu hlavu správně nastavenou. Takže si myslím, že i po tom zranění to vypadá, že se opravdu vrací a že už to bude teďka jenom zase líp a líp.